Zdravím vás, Maxi Týpci, jsem tady s utkáním Zbrojovka Brno na Slavii. Samozřejmě favorit je jasný, všichni čekají, že Slavie získá titul, ale já sám jsem byl na utkání Zbrojovka Plzeň a musím říct, že Zbrojovka byla určitě důstojným soupeřem na to, že favorit byl taky jasný. Každopádně tím chci říct to, že Slavie určitě nevyhraje nějakým větším rozdílem, a osobně si možná troufnu tipnout, i když je logicky, že nebudu úplně objektivní, že dokonce nevyhraje. Takže osobně tipuju 1-1, protože nutí mě to k tomu říkat, protože že opravdu Zbrojovka hrála nepříjemně na Plzeň a myslím si, že i Slavii to může svazovat hodně ruce, že by to měli zvládnout, nebo respektive nohy. A může se stát, že Zbrojovka je opravdu hodně potrápí a já tomu i věřím, protože kluci tam jedou určitě bezstarostně na druhou stranu na Strahově. Sám jsem tam jako mladý působil, ať chceme nebo nechceme, je to pro ně cizí prostředí, i když atmosféra bude asi neskutečná, ale opravdu si myslím, že tohle utkání skončí 1-1 a pak je to na utkání samozřejmě Plzeň, jak zvládne jí hlavu, kdo získá titul. Ale za mě prostě Zbrojovka určitě na Slavii střelí gól a bude remizovat 1-1. Zdarec, Mercedes.